Na chatu a chalupu řada z nás prakticky jezdí jen přes léto, anebo o víkendech. Zavedený model se ale pomalu začíná měnit. Pronajatý byt pustila i rodina Richterových a na chatu se odstěhovali natrvalo. V pronajatém bytě vlastně jsme platili panu domácímu. Tady si platíme všechno sami. Víc ušetřím tady než v Praze. Možná bych to označil i za trend, kdy vzhledem k tomu, že celkově se zvyšuje ta cenová hladina a některé typy nemovitostí už jsou opravdu vysoko cenově položené. V řadě případů ty chaty, chalupy už budoucí majitelé využívají i pro trvalé bydlení. Bydlení na chatě ale může mít i své stinné stránky. Pokud o koupi takové nemovitosti uvažujete, makléři radí. O chatě a její lokalitě si zjistěte co nejvíc informací. Jestli ta chata reálně vůbec je celovečně obyvatelná, je potřeba, aby v té chatě se dalo bydlet legálně, a pokud by člověk chtěl třeba i zařídit trvalé bydliště, tak aby ta chata ideálně měla předělené číslo popisné nebo alespoň číslo evidenční. Největší zájem o nákup chaty a chalupy je ve středních Čechách, v Jihočeském a Ústeckém kraji. Také čím dál víc přibývá lidí, kteří si koupí chatu s jasným plánem zbourat ji a postavit na místo ní dům. Pozemek v oblasti určené k rekreačnímu bydlení se stavbou chaty může být levnější než klasická stavební parcela, a tam je zase potřeba upozornit na to, aby si pohlídali, že ten pozemek opravdu buď už je, anebo v blízké budoucnosti bude ke stavbě standardního rodinného domu. Průměrná cena chat a chalup v Česku byla minulý rok 930 tisíc korun. Vzhledem k velké poptávce ale ceny těchto nemovitostí vzrostly napříč celou republikou v průměru o 20%. Martin Hlaváček, Televize Prima.